tak jako vždycky, ale... Nepřátelské vteřiny, ty nepřátelské minuty. Ano. Heleno, co se to s námi jenom děje? Milujeme se, Oskare. Ne, Heleno, ne. To není láska. To je úprk. Ty jsi z Liberce, já z Budějovic. A přitom tvoji ručku smím zlíbat jenom na pár chvil v kavárně obchodního domu v Praze. Ne, to není láska. To je italský neorealismus. Osud tomu tak chce, Oskare. Osud? Co je to osud, Heleno? Osud jsme přece my dva? Ne, Oskare. Osud. Osud je něco mimo nás. Osud bylo naše náhodné setkání tady před rokem. Vzpomínáš? Ano. Ty jsi kupoval svému chlapci tříkolku. Já kočárek na panenky pro svoji Zuzanku. Oddělení hraček. Oddělení hraček. To byl náš osud, Oskar. To byl náš osud. Ano. Jako by hračka byla symbol celého našeho vztahu. A mně opravdu všechno připadá jako hra. Ano. Heleno, ale řekni mi, proč není v našich silách? Ne, jsme prokletí, Oskar. Proč? Ne, jsme prokletí. Přejete si, pane. Ach, starý, dobrý Jindřichu, to jsem rád, že vás zase vidím. Já také, pane. Vidím, že už máte nakoupíno. Ano, už mám nakoupeno. Jako vždycky? Jako vždycky, dobrý, starý Jindřichu. Přinesem já alkohol, chci pít, chci zapomenout. Autobus ti jede v 16.35, předtím neutečeš, Oskar. Ano. A ty utečeš před vlakem v 18.57, který tě odveze k němu? Neuteču. Já do toho vlaku nastoupím. Moje odpovědnost je silnější než moje láska. Ale proč, Heleno? Řekni mi, prosím tě, proč? Protože jsem manželka a matka. A co jsem já? Já jsem milující manžel a milující otec. Ale nejsi matka. Ale jsem otec. Matka ani přece nemohu být. A miluji svou rodinu. No, ale já už prostě nemůžu. Já nemůžu. Já už ten nákup sotva unesu. Ano, Oskar. Čím více se cítíme být vině, tím více nakupujeme. Ano, to je strašné. Když jsi mě poprvé políbil, tak jsem koupila svému muži 5 klobouků. Strašně jsem se cítila být vina. Ale no jistě, naše svědomí nás prostě zničí. Heleno, dívej se prosím tě na mě. Když já jsem tě poprvé políbil, tak jsem manželce koupil nafukovací člun a palmu. No dobrá, ale kam to jenom povede? Kam to jenom... Kam to... Ach, starý dobrý Jindřichu, když se nebudete hněvat, starý dobrý Jindřichu, položím vám otázku. Poslyšte, miloval jste někdy v životě? Zajisté, pane. Ano. A řekněte mi ale zcela upřímně a otevřeně. Myslíte, že se dá žít bez lásky? Ano. I ne. Vidíš, ten v tom má jasno. Oskare, podívej. Podívej, co jsem koupila svým drahým tam do Liberce dneska. Potapěčský oblek. Cigarety. 200 cigaret. Panenku. V šatně mám sekačku na trávu. Sekačku na trávu do paneláku. No. Můj bože. Čím více tě miluji, tím více se cítím být vina. No a co já, Helenko, prosím tě? Podívej se na můj nákup do Budějovic. Co pak potřebujem tenhle běhou? Nebo tady tu stojací lampu, kluk dostane už 10. stavebnici. Všechny jsou přitom stejný. No, ale co? Co, proč pak máme svědomí? Proč? Protože, Oskare, protože
jsme jiní. Jiní milenci. Ale jiní. Buďme stejní. Buďme jako ty druhý, jako ty ostatní. A jak to chceš udělat? Já už jsem to zařídil. Na příští týden mám volnou garzonku. Ne, já vím, Helenko. Je to strašné. Je to strašné, co jsem to před tebou řekl. Je to takové... Je to hrubé. Je to smyslné. Je to vulgární. Oskare, je to hrubé. Ano. Je to vulgární. Já vím. Je to... Ano. Smyslné. Je. Je to s koupelnou? Je to s koupelnou, ano. Má tam dokonce karmu. Ale je, já už musím mazat. Ne. Autobus, vaši nás se nepřeje. Ty zatracené vteřiny, ty prokleté minuty. Ty už musíš jít. Ano, nebo mi to ujede jako minulé. Ne, to by to ujelo. Minulé ti to ujelo, ujelo Oskare. Miláčku. To si mi neřek. Kvůli mě ti to ujelo. Ne, miláčku, prosím tě, neříkej to. Neobvinuj se, ne. Věř mi, že kdybych nebyl ženatý, tak mi celé autobusové nádraží může být prostě ukradené. Oskare, nezapomeň dárky pro své drahé. Ano, miláčku. Propadáme se, Helenko, propadáme. Nezapomeň, prosím tě. Jo, chtěl jsem říct, miláčku, vyrovnáš to, viď? No, ale minule jsem já? Ne, minule jsem to platil já. Dík, víš přeci, že si to píšu, miláčku. Promiň, jistě, že. Ano. No. Jistě, že lásko, moje nejdražší. Ano, to zaplatí. Miláčku. A nezapomeň, propadáme se. Příští týden, mám tu garzonieru. A co no. Naše svědomí, Oskar? Jindřichu. Starý dobrý Jindřichu. Myslíte, že byste dokázal na příští týden pro mě objednat stěhovací vůz? Stěhovací vůz, madam? Ano. Proč to? Příští týden, Jindřichu, budu muset udělat ohromný nákup.